Jako všechno letos, tak i 17. listopad bude oslavován v takových zvláštních nenormálních kulisách. Ale věřím, že ten nenormální čas skončí a vrátíme se k tomu, co umíme, co máme rádi, budeme žít svůj dobře, svůj soukromý pracovní život. A v tom se lišíme od toho, od těch let před 17. listopadem roku 89, kdy ta naděje, že budeme žít plnohodnotně takový život, jaký si přejeme, tak byla téměř nulová. Ty ostnaté dráty padly a je to hodně na nás, jaký život budeme mít.